Vážení diváci, vítáme vás u dnešního vysílání. Dnes s Milanem Navrátilem a Aneškou Mošvákovou. Dneska budeme probírat uherskou holku. A proč bychom ji měli být? Na to se podívá naše reportérka Sofie Dňuková. Slyšeli odlišné názory, ale co je pravda, to se zeptáme paní profesorky Paulové. Je to hlavně o ekologii. Tím, že si kupujeme balenou vodu, tak máme ty PET lahve. Ale ty petky nejdou vůbec recyklovat, takže zamořujou prostředí. Když pijeme vodu z kohoutku, tak nás to vyjde levněji, než bychom si koupili balenou vodu. Taky v balené vodě nejsou ty chemikálie, nebo nevím, jak bych to řekla, co je v normální kohoutkové vodě. Takže víte, kohoutková voda je lepší. To je pravda, díky paní profesorce Pongové. Takže pijte vodu z kohoutku. Z Ovaku se hlásí Sofie Dňurková. Teď jsme slyšeli důkaz, že kohoutková voda je zdravější. A to je od nás vše. Děkujeme, že jste se nám dívali a zatím na viděnou.